Zdravím všechny v Plzeňském kraji. Jmenuji se Pavel Čížek. Komunální politice se s chutí věnuji vlastně už od kandidatury za Občanské fórum v roce 1990. Baví mě věci zlepšovat. Postavil jsem na nohy městečko Spálené Poříčí, vesnice a krajinu kolem. Nyní se naplno věnuji Plzeňskému kraji. Co jsme vzali do rukou, začalo fungovat. Třeba revoluce ve veřejné dopravě. Před změnami byla doprava jedna z nejhorších a s drahým jízdným. Dnes jsou vlaky a autobusy nejmodernější v republice a jízdné je cenově dostupné. Západní obchvat Plzně je největší stavbou, jakou kdy kraj v České republice stavěl. Velmi odlehčil dopravnímu zatížení Plzně. Připravili jsme tehdy robustní tendr a obchvat byl postaven výrazně levněji a mnohem rychleji. Realizujeme program Zdravá krajina. Analyzovali jsme celý kraj a máme řešení, jak udržet vodu v krajině a zvýšit biodiverzitu. Výsledkem naší práce je Janovský mokřad. Z neúrodných pozemků u dálnice je dnes území s množstvím ptáků, zvěře, hmyzu, motýlů, spásané divokými koňmi a pratury. Koupili jsme bývalé lázně a tvoříme z nich kulturní centrum. Bude zde galerie, prostor pro spolky, folklor, v bývalém bazénu se bude tančit na maturácích. Vrhneme se na rekonstrukce stovek silnic na venkově. Plzně odlehčíme východním obchvatem a zvýšíme kapacitu parkování. Postavíme přes 200 km cyklostezek. Zmodernizujeme nemocnice, doplníme urgentní příjmy a postavíme nemocnici v Plané. Podpoříme zubní pohotovosti, praktické a dětské lékaře v kraji. Máme na kandidáce spoustu starostů a díky tomu dobře víme, co lidé ve městech a na vesnicích potřebují. Všichni před volbami slibují. My plníme. Realizujeme stovky staveb. Podpořte nás, volte starosty, abychom pro vás mohli udělat ještě víc.